Zdravím vás, dámy a pánové. Já jsem Ned, člen týmu G-Freighters a teď bych vám chtěl ukázat, jak bude v BDL probíhat zapisování výsledků, a který se vlastně bude zapisovat jak na stránky Facebooku BDL, tak potom admin ligy bude zapisovat i zde, na těchto stránkách. A všichni, kdo se účastní tohoto turnaje nebo této ligy, dostali přihlašovací údaje, podle kterých se můžou potom přihlásit na svůj účet na Top Gamingu. Následovně dáte přihlásit a rovnou vám to ukáže váš profil uživatele. Jo? A vidíte tady základní údaje, kontakt, moje týmy, moje zápasy, herní účty, platby, ocenění. Moje zápasy, tak vidíte, že tady máme teďka vidět čtyři zápasy G-Freighters versus Band of Brothers, akorát dva v jednom gardu a druhý dva v obráceném gardu. Je to tak, že systém na Top Gamingu potřebuje počítat každý kolo jednoho zápasu zvlášť. Což znamená, že vlastně se budou hrát čtyři kola v jednom zápase. Je to, jak všichni víte, kvůli otáčení respawnu se hrajou dvě mapy po sobě. Takže jedna mapa G-Freighters dvakrát po sobě, jakoby jednou po sobě. A mapa Band of Brothers, to samý. A z každého toho jakoby jednoho kola toho zápasu je jeden výsledek. 100 ku 50, 50 ku 100, 45 ku 100, plácnu 30 ku 100. A takhle potom zveřejníme výsledek na stránkách BDL, G-Freighters versus Band of Brothers a zveřejníme čtyři výsledky jakoby. Takže poprosím všechny team leadery a klidně i netým lídry, to je jedno, aby si dělali buď někam na papírek, si to napsali, nebo si udělali screenshot a podle toho potom jakoby potvrdili ten výsledek, ať už na stránkách BDL, tak už i tady. Takže tady vidíte, že když se zakliknete na turnaj, máte tady Battlefield 1 turnaj, klikneme na Domination League Summer Split, a vidíme tady seznam hráčů check-in a tady vidíme všechny týmy. Máme tady 9 týmů. A sem se potom bude zapisovat ty výsledky toho systému. Můžeme si tady kliknout zase moje zápasy. Když si uděláte screenshoty, můžete tady vložit jako obrázek. A admin je pak napíše sem do výsledků. S tím, že vlastně pak se to přepočítá samo podle toho, podle pravidel bodování. Tady jsme si klikli na pravidla, vidíte tady kompletní pravidla a můžete si potom podívat, že když dosáhnete 70 tiketů, tak máte bod, 82 body, 93 body a vítězný tým v tom kole, nebo v tom jednom kole toho zápasu bere 5 bodů, jo? Takže když tam budete mít 4x5, 4x jste vyhráli 100, tak máte 20 bodů do tabulky, jo? A pak záleží, kolik si vybavuje ten druhý tým. Takže tohle by mělo být takhle všechno. Ještě bych řekl, že tady vidíte zápasy, kompletní zápasy prvního kola. Jo, a vidíte, že jsou všechny po čtyřech, jakoby s tím obráceným gardem. Takže když se podíváte, tak tady to je jeden zápas celý. Chaos versus X Anarchist. Další zápas Rip versus Imperium Romanum. Další zápas G-Freighters versus Band of Brothers. Rods versus Aidnuk. Jo, ale tady to je prostě rozepsané na ty jednotlivé mapy, abyste to chápali dobře. Takže to by mělo být tak čistě asi všechno. A já se s vámi teda loučím a snad tohle to bylo pro všechny pochopitelný a mějte se krásně a ahoj.